Číslem 130 Martin Pohán z Hůjna. No a přivítejme nejúsměvavější účastníky dnešního závodu, Štěpi Šrámkovou. A za ní nezapomeňme ze 24 kouna Michala Holého z Pardubic. Tady z Olomouce. 182 Libor Dnešek. No, pochází o tamto. Počkej. Číslo 38 Josef Jandásek, Žeravice. Jsme se měli potkat, ale teď vám všechno zpravovala.